Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dojeta, já jsem Honza Moravec, je tady se jednou Vojta Růžička. Dobrý den. A my jsme připravili další z, takových těch, z takové té série těch úvodních videí, které připravujeme před každým rokem a tentokrát je to video o talentech, které talenty vlastně jsme vybrali pro sezon 2024, které vlastně by mohly prorazit do budoucna. A musím říct teda, že letos jsme s tím měli dost práce. A vybrat jako jenom desítku těch talentů nám dalo, nám dalo opravdu dlouhého dohadování, protože tady ke zvážení padlo opravdu mnoho jmen, která by se do toho, do toho listu vlastně mohla zařadit úplně stejně jako všichni ostatní. Ale nakonec jsme teda vybrali naši desítku těch největších talentů podle nás, kteří by mohli v budoucnosti válcovat ty silnice. A myslím si, že zrovna tady u těch predikcí talentů se zatím celkem trefujeme. Když se koukáme retrospektivně na ty videa třeba rok, dva, tři zpátky, tak většinou si myslím, že nám ti talenti vychází. Ano, většinou bylo, tak nějak jste jako vybrali první, první pětku z Aveniru, z nějakých dalších jako juniorských závodů, závodů Mirus a tak podobně. A tak nějak jste se jako vždycky trefili. Tentokrát to bylo těžší v tom smyslu, že tam je už spoustu závodníků, ten je prostě 18-19 let, a ty víc jsme skoro přeskočili tu U23 kategorii. Ta juniorská se věnovala tam tak ochravě a tak jako z toho z nich vybírat, když ještě nevíte vlastně ty výsledky, bylo docela těžké, ale nakonec jsme to nějak nějak zvolili. Nakonec pak přidáme i naše typy na Čechy a některé Slováky, takže to jsme vybrali, ale myslím si, že tu většinu těch jakoby opravdu nejdiskutovanějších měn tam máme, který bylo. V posledním půlroce bych řekl opravdu hodně, tam bylo takových jako pět podle mě hodně diskutovaných talentů, některé z nich právě uvidíme už i příští rok ve World Tour, takže docela jako brzo se dostali do toho nejvyšší kategorie a jak jsem říkal přeskočili tu kategorii, některé uvidíme až za rok, protože mají podepsané třeba smlouvy s World Tour týmy až roku 2024, takže pojďme asi na první, na první jména. My jsme třeba absolutně vynechali talenty, kteří přichází do týmu Soudal Quickstep a přitom tam přichází asi tak jako pět nebo šest jezdců talentovaných, kteří byli na tom našem dlouhém seznamu a vybírali jsme z nich a velmi, velmi, silně jsme zvažovali, ale nakonec padla volba na jiné. To první jméno je Portugalec Antonio Morgado, který od této sezóny už obléká dres týmu UAE Team Emirates. Představí se nám hnedka na Tour Down Under z kraje sezóny 19-letý závodník, bude mu 20 na konci ledna, takže mladý závodník a já jsem zvědavý, co si od něj tým UAE slibuje. On se prezentoval nebo nejvíce se zviditelnil především na mistrovství světa a to jak v roce 2022, kdy vlastně hodně překvapivě dojel druhý za Emilem Hercogem, takže sebral stříbrnou medaili, tak i v té loni už v U20 kategorii v Glasgow, na tom těžkém profilu sebral stříbrné jméno, stříbrnou medaili tentokrát za Axelem Lauráncem před Martinem Svrčkem. Axela Lauránce už jsme zařadili mezi jezdce, které se vyplatí sledovat. Antonio Morgado, toho jsme zatím zařadili mezi talenty. Taky, jak to bude u skoro u půlku těch mentorů, bude těžké určovat tu jejich specializaci, protože zatím není i u Morgáda se dá jako spekulovat nad tím, co bude jeho specializace do budoucna. já jsem si jako původně myslel, že to je prostě jednoznačně závodník na celkové pořadí, teď jak poručím ty jeho výsledky, jak to možná bude jako spíše takový ten, takový, takový ten, vrchaštější klasikář, ale který zvládá třeba Ardeny, nebo některé jako těžší, opravdu těžší jako klasiky, ale jemu 19 let, ještě má čas se specializovat, nedá se jako teďka říct, že to bude čistě závodník na celkové pořadí, to asi ukáží třeba následující dvě sezóny, takže k tomuhle ještě času dost, ale my pojďme k dalšímu jménu, který by teda už měl být závodníkem na celkové pořadí, protože má dobré úspěchy z těch jako týdenních juniorských závodů, horských, a to je Darren Rafferty. Je to další závodník, kterého budeme moci sledovat už letos, protože tento 20. letý závodník podepsal přestupuje z té líhně talentů Hagens, Bermans, Axon a přestupuje pro letošek do týmu EF Education First. Takže irský závodník, který byla dojde docela cárvačka a nakonec jsem slyšel poměrně překvapivě přestup do týmu EF, možná je z toho důvodu, že tam má historicky takové irské zázemí, třeba Ben Healy tam právě závodí, v minulosti tam závodil třeba právě Den Martin a podobně, takže možná je z toho důvodu Irové docela dost často přichází do týmu EF a je to teda závodník, který má, jak už jsem říkal, dobré výsledky z některých teda týdenních juniorských závodů vyhrál třeba, a to celkem jasně, ten jeden z nejtěžších juniorských závodů, což je Giro Cyclista de la Valede Aosta, kde porazil třeba i pozdějšího vítěze Aveniru i Zákadel o téměř 3 minuty, takže Darren Rafferty tam ten talent má, zároveň tam má i druhé místo z Baby Gera, což je další náročný závod, takže nesporný talent, ty výsledky vlastně tam tolik nejsou, ale dá se předpokládat, že opravdu by to měl být jezdec, který se bude specializovat hlavně na ta celková pořadí v těch náročných horských etapách do budoucna. Tam je vlastně jeho specializace velmi pravděpodobně, takže na rozdíl od Morgáda, který vypadá zatím, že by měl být spíše klasikář, tak Darren Rafferty by měl být spíše klasika, teda jezdec na celkové pořadí, Vojta si ho protlačil tady do toho listu na poslední chvíli, oproti, oproti jiným, ale i Darren Rafferty vlastně může být velkou nadějí 20-letý ir té cyklistiky. Každopádně další jméno, o kterém já jsem třeba do srpna neslyšel, ale v srpnu tenhle ten jezdec vystřelil vítězstvím na Aveniru a řeč je pochopitelně o mexickém závodníkovi Izáku Daltorovi. Mexiko cyklisticky nejúplně vlastně známá země, ale vypadá to, že teďka se tam zrodil super talent, Izák Del Toro, premiérou v letošní sezóně, by si měl odbýt také na Tour Under, a to v barvách týmu UAE, kteří ho získali vlastně na tři roky smlouvu. Takže Izák Del Toro odolal na náporu vlastně Meteoričitela ze Spojených států, náporu Italů a vyhrál jako první Mexičan v historii Tour de la Avenir, ten největší závod pro ty mladé závodníky. Jak jsem zmiňoval, byl třeba i třetí na Giro Cyclista de la Valle de Aosta, což je jeden z nejtěžších nejvrchaštějších těch závodů, těch mladších juniorských a u 23 kategoriích, ale i mezi dospělými se úplně nestratil, má tady desáté místo v celkové pořadí ze Sibiu Tour, kde už byla, kde už byla jako konkurence pro třelejších závodníků, a třeba i desátý na u 23. závodě míru, takže ty výsledky v té loňské sezóně má a jednoznačně se s Izákem Daltorem počítá jako s jezdcem, který by měl být, který by měl být vlastně na celkové pořadí a měl by být lídrem na celková pořadí a vrchařem. Právě ale Avenir byl os takový ten hlavní, to, co jsem povedl v té sezóně, Vyhrál tam i tu královskou etapu na na Kodel Los, tam to byla nejtěžší etapa, kde vyhrál, a baron od a nakonec, nakonec ho získal tým UAE a měl by to být teda další řádka, další do těch řady talentů, který v UAE závodí, má smlouvu až do roku 2026, bylo docela jasné, že se budou chtít pojistit na, na, teda na, další dobu, protože zkrátka je to jeden z těch největších talentů a možná první a poslední Mexičan, co jako vidíme na dlouhou dobu, takže je na co se těšit a když už jsme byli u Aveneru, tak pojďme k dalším závodníkům z Aveneru. Budeme se věnovat Julio Pelicáremu, závodníkovi, který právě také byl v na Avenu, protože tam skončil hned druhý za Izákem Deltorem o minutu a 13 sekund, takže jako Izák Deltoro tam přes, až v těch, těch, posledních etapách, kdy jako skutečně najednou vyrostl úplně Izák Deltoro, ale <kým> Julio Pelicáren jako nezávěl taky vůbec špatně a Není to jenom Avenir, má tam i některé dobré úspěchy třeba už i z dospělých závodů, protože byl třetí v jedné etapě na závodě kolem Alp, což je normálně jako příprava na dospělé Giro d'Italia, což je asi takový ten jeden větší, významnější závod. Měl i další juniorské závody, takže a především byl pak šestý celkem pořadí na závodě kolem Turecka, což je jeden z těch docela prestižnějších závodů, prestižnějších kontinentálních závodů, kde tam byla v závěru třeba i ta brutální, brutální jedna etapa, no to je jedno z nejtěžších stoupání, co se v historii v cyklistice vůbec jelo a i tak skončil šestý, takže taky specializace na celkové pořadí. Rozhodně, Giulio Pelicari je šikovný vrchař, talentovaný vrchař. My jsme zvažovali, jestli zařadit do toho výběru, jestli zařadit do toho výběru vlastně jeho, nebo třetího muže z Aveniru Davida Pigancoliho, ale nakonec jsme si vybrali, nakonec jsme si vybrali vlastně uh, Pelicáriho, který třeba právě v té zmiňované etapě v té nejtěžší skončil šestý v konkurenci Alexe Lucenka Bera, Cvího, va, cvího Faherolda, Techady Floriano Lipovice, takže už jako celkem velkých men a tam se mu vlastně celkem zadařilo, takže o sobě dal vědět a potvrdil ten svůj talent. Je jezdcem týmu Bardiany, byl tam vlastně nějak, byly tam nějaké problémy i s tím, on chtěl si trošku vydupat přestup, to se mu nepovedlo, takže v roce 2024 ještě zůstává členem týmu Bardiány, ale čekám, že další rok ho čeká raketový posun do World Tour a že i tohle to bude zec, o kterého bude velká rvačka mezi těmi World Tour týmy, a zůstaňme ještě na Aveniru a pojďme teda na jezdce, který o výhru, v, o výhru na tomhle závodě přišel v poslední etapě. A tohle to už je ale jezdec, který celou loňskou sezónu a polovinu té předchozí objezdil v rámci prokontinentálního nebo v road týmu Israel Premier Tech. Takže řeči o Matthew Richitelovi, 21-letém Američanovi, který má přece také velkou budoucnost, se dá říct. Vypadalo že dlouho, že naváže právě třeba na Kena se, který už závodil normálně za boru, pak se odskočil a až na a vyhrál. Nicméně na Aveneru právě byl v těch posledních těžkých etapách uh, tak nějak udolantou ofenzivou uh, i Zákatel Tora, který tam jako na ně trošku i právě z dvojici zmiňovaných italů ho tam jako i takticky předčil, kde uh, Meteor úplně vybouchl v té jedné etapě a propadl se z prvního až na čtvrté místo. Jinak by o ten vítězství taky usiloval, ale právě Meteor jako. Nebylo ty juniorské závody už jeho specializace, specializace se spíše už na dospělé závody objel právě Giro Italia, což bylo asi taková největší zkušenost v 21 letech a ne, že by tam byl nějak vidět, ale především se jako tak nějak jako bych řekl vylezl až úplně na konci, kdy dojel 11 té etapy na Montelusare v té jako brutální časovce, což je myslím dobrý přístup do, do budoucna. Ale třeba mezi těmi dospělými v tom mladém věku v 16. na závodě kolem Alp 17. na UAE Tour 9. na Vuelta a San Juan, což jsou 14. na klasice Monvantu, kdy vlastně se, kdy vlastně se prostě vyjíždí na Monvantu a je to souboj na, tomhle na legendárním kopci. A pak teda čtvrté místo na Aveniru, takže velký příslip do budoucna v Izraelu má prostor růst, to je tým, který si talenty umí celkem dobře pracovat, takže Meteor určitě je zde, na kterého se vyplatí se soustředit i do dalších let. Každopádně zůstaneme za velkou louží a další jméno, kterému se budeme věnovat je Andrew August. Jezdec, který vlastně taky nepoutal do tak velkou pozornost, ale Ineos ho podepsal na tři roky, takže od letošní sezóny ho uvidíme v barvách týmu Ineos a je to jezdec, který teda nevím úplně přesně, jak on se bude specializovat, protože tam jsou náznaky toho, že by mohl být hodně dobrý jezdit na celková pořadí, nebo že by do budoucna mohl cílit i na ta celková pořadí, ale mohl by zvládat i klasiky, ale zároveň nemá vůbec špatnou časovku. Například Loni byl druhý na závodě míru, na závodě míru juniorů, byl vyhrál Grand Prix West Bohemia tady v Čechách, takže jméno, jméno určitě jako známé a Grand Prix West Bohemia teda vyhrál o 6,5 minuty, takže tam úplně zdecimoval to startovní pole. A i v dalších vlastně závodech byl celkem vidět, takže tenhle 18-letý Američan do budoucna hodně zajímavé jméno. On byl třeba právě tím Inos byl dost že jako nejbohatší staj úplně nemá odpověď na ty super talenty týmu UAE a týmu, týmu Jambo, nebo týmu Visma od nové sezóny, ale tím e, právě Andrew August má být jako jedna z těch odpovědí na to, sice je mu 18 let, bude to nejmladší závodník World Tour od příští sezóny, takže mu musím dát asi trost, jako trochu prostoru, ale zmiňoval už se jeho porovnání s Remkem Evenpoolem, že by měl být ještě silnější, e, takže e, nějaká odpověď na ty talenty, mega talenty e, těch dalších důstojných stájů by to měla být a uvidíme, jestli je teda povedená. E, Nicméně jedním z těch megatalentů, které přivedl tým Jambo, je Jürgen Nordhagen, což je závodník, který teda ještě neuvidíme letos v, v World Tour, protože se tým Jambo podepsal do svého uh, hlavního týmu až od roku 2025. Letos jim bude závodit jenom v akademii, teda, ale je to závodník, který má být uh, jako další v těch uh, silné generace těch norských cyklistů, které, uh, které v, uh, před, především týmu Jambo je docela hodně. Odstartoval to byl jsem který teda už není, není teda ve vysmě. Pokračoval to teďka Johannesem Stavnem a Jurgen Nordhagen dalším z té řady. 18 závodník, který byl dost vidět třeba na právě mistrovství světa, kde jako bojoval o ty nejvyšší příčky. Byl tam šestý v tom hromadném závodě v Glasgow, docela těžkém závodě. Bojoval na mistrovství Evropy a Myslím si, že Jambo uh, ví o jeho kvalitách a proto se ho podepsalo až do roku 2027, což asi ukazuje, že ten talent je hodně velký. Největší výhra je asi dosavat závod míru junioru, který, který ovládl. Měl by být velmi schopný, velmi schopný v kopcích, uvidíme, jak, jestli se vyprofiluje i na celková pořadí, ale minimálně jako ardenář, klasikář, takové jako týdenní závody, to by, to by mu nemělo činit problém. Zvládá poměrně dobře nebo velmi dobře zvládá i časovku v té juniorské, i v té juniorské kategorii, takže takový hodně šestaný závodník a já jsem na něj zvědavý do těch budoucích let, jak on se bude profilovat, ale teď pojďme asi na to absolutně největší jméno, které v té loňské sezóně vystřelilo a to je Albert Witter Philipsen, teprve 17-letý závodník, který ještě v roce 2024 bude jezdit v, pouze jako v dánském menším týmu, ale od roku 2025 až do roku 2028 má podepsanou smlouvu s týmem Lidl Trek. No a Albert Witten Philipsen, absolutně nejvíce skloňované jméno, protože je to jezdec, který má na svém kontě poměrně řádku, nebo solidní řádku vlastně vítězství. A to jak v závodech, tak v časovkách. Nakonec čtvrté místo na závodě míru Junioru, ale ve dvou etapách tam byl druhý, má i rychlý sprint, zvládá to dobře v kopcích. Hlavně je mistrem Dánska a to jak v časovce, tak v silničním závodě. Je juniorský mistr světa v silničním závodě, je evropský mistr v časovce a k tomu všemu je ještě juniorský mistr světa na horských kolech, takže enormně univerzál a to je jezdec, o kterého byla v zákulisí absolutně největší přetahovaná do boje o něj se zapojilo UAE, Bora, Ineos, právě Trek a další týmy, takže o Philipsena byl opravdu, to bylo, to bylo asi nejžavější zboží toho letošního, let, le, nebo toho loňského vlastně přestupového trhu s těmi talenty. Hodně se právě spekuloval, kam půjde a nakonec zaukořil si třeba tým, o kterém se původně vůbec nemluvilo, protože tak nějak automaticky byl Philipsen spojován s těmi jako úplně nejbohatšími, největšími nevětší, týmy, ale Team Trek s příchodem nového sponzora Lidl se jako možná pomalu k ním zařazuje, protože ty závodníky, které přivedl a navíc se silnou jako dámskou ekipou tam v týmu Trek, což byl možná i takový ten rozhodující faktor, tak nakonec Albert Philipsen zvolil tým Trek. Je to, jak už říkal, on za teda obrovský show uměl, jezdí i cyklokrosy, protože to mimo jiné i teda juniorský mistr Dánska, takže jako ta jeho specializace bude hodně těžká určit. Zatím asi určitě ani nemá cenu, ale Jestli to bude závodní na celkové pořadí, tak jako když jsme o tom spekulovali, tak, tak, jsme předávali trochu právě k Pitkokovi, nejenom kvůli tomu, že, že, teda zvládá i horská kola, ale i ta specializace, takový ardenář s možností jezdit na celkové pořadí do budoucna. Ještě zůstaneme ale u severských zemí a poslední jméno, další talent ze severu, tentokrát z Dánska, Theodor Storm, Ineos, tři roky smlouva od roku 2024 do roku 2026. Jezdec jehož specializací tentokrát asi nebudou úplně celková pořadí, ale měl by to být velmi, velmi schopný klasikář a sprinter, nebo tím byl takový jakože že Flandry, Rubé, tam by mohla být jeho budoucnost, protože Theodor Storm je dokázal v té juniorské kategorii velmi dobře zvládat sprinty, velmi dobře ale zvládal i kopce, takže takový jako taky univerzální závodník. Pátý vlastně na Juniorském šampionátu, na světovém juniorském šampionátu, druhý na dánském šampionátu jenom za vlastně Filipsenem. Takže opravdu velký talent, nemá, špatnou, nemá vůbec špatnou ani časovku, celkově sedmý na závodě míru junioru, třetí na paříž Rubé junioru a tak dále. Ty výsledky tam opravdu jsou u, u Teodora Štorma, u, u tohohle mladého závodníka, a to i třeba v, už v předloňské sezóně, kdy kdy i tam dokázal zajíždět velmi dobře na velkých závodech do nejlepší desítky, i proti třeba starším a zkušenějším závodníkům. Takže jako jeden z těch závodníků, o kterých tu dneska mluvíme, který pravděpodobně nebude z těch z celkové pořadí, a bude to spíš jako takový ten klasikář, i když jako v 18 letech těžko cokoliv určovat, ale zatím se profiluje tímto způsobem. Jediné, co čase trochu bojím, jestli trochu neúspěchla ten vstup do, toho, do té Vortur kategorie, protože tak nějak mi připadalo, že Inos měl 27 lidí na, na, na a že prostě potřeba to místo zaplnit a Theodor Storm původně měl podepsanou smlouvu od roku 2025, tak jestli to nebyl jako takový urychlený, urychlený přestup, což ukazuje ten problém chybějící akademie v Inosu, ale třeba, třeba to mají promyšlené, doufujeme. A pojďme asi k poslednímu jménu, které nás čeká z těch deseti uh, talentů a to je jméno, které jako tak nějak automaticky jsme ho sem zaradili, protože to je časovkářský specialista Alex Segert, závodník, který 20 let. Je to jezdec, který dlouhodobě je spojený s týmem Lotosu a od letošní sezóny už by měl povýšit z toho, respektive už ke konci tlenské sezóny povýšil z toho development týmu a stal se součástí toho normálně dospělého týmu. Je to teda v minulé sezóně, se mu povedlo povedl získat juniorský evropský časovkářský titul, ta mistrovská časovka tam mu trochu překvapeně nevyšla a byl poražen Lorenzem Millesem, což bylo trochu překvapení, protože Alex Hirt byl tím hlavním favoritem. Nicméně i tak je to perfektní časovkář. Uvidíme, kam se bude specializovat dál, protože vyhrál například juniorskou Lombardy. Na tom mistrovství ta v časovce byl druhý i loni, takže asi zatím bych ho na právě k Tadlingovi, tarlingo, taková ta nastupující generace časovkářů, které, u které se uvidí, kam, kam bude směřovat dál je to vlastně taky jezdec, který, který, tu časovku má opravdu skvělou, ale zvládá celkem dobře i kopce přejet, takže se nemusí bát, nemusí bát ani nějakých jako těžších kopcovitějších etap. Ty, ty zvládne možná trošku i typově bych řekl Filipo Gana, by se dal, by se dal přirovnat, Alex Segrat, uvidíme, jaká ta jeho budoucnost bude, ale měl by to být opravdu jako má, tady v té U23 kategorii ten největší časovkářský talent, jediná škoda je vlastně, že má akorát dvakrát tři medaili, medaily, kdy mu jednou to zlatový vyfoukl Seren Verenčky, ale po druhé Lorenzo Milesi, kdež, i když Segerty je obecně považován za největšího talenta na časovkářském poli, teďka z té nastupující generace, když pominu samozřejmě Joshua Tarlinga, který se o zcela etabloval v té dospělé kategorii a Segerty ještě tak balancoval mezi tou, mezi tou, Pro Tour a World Tour kategorii a, a tím development týmem. No a to bylo těch de našich deset talentů, které jsme vybrali. Uvidíme, kdo z nich se prosadí asi ne v příští sezóně, i když u některých je to možnost, že už v příští sezóně budou vidět, ale dejme jim trochu času, aspoň takový rok, dva, pravděpodobně i více. A pojďme ještě na výběr Čechu a Slováků. Jako první to odstartujeme asi jménem, jako jediným jménem, který jsme, které jsme zvažovali zařadit už do těch desítky těch talentů. Nakonec tam těsně nedostal, ale my ho zmíníme a to je asi ne, aktuálně s největší slovenská mladě, Martin Svrček, který už má za sebou celou jednu kompletní sezonu v dospělém týmu k Soudal, takže to je i ten důvod, proč třeba nemá tolik výsledky a že možná nebyl tolik vidět, protože zkrátka závodil už v té nejvyšší kategorii, takže logicky ty výsledky prostě oproti těm závodníkům, který závodil v nemá. Nicméně prosadil se a především byl hodně vidět na loňském mistrovství v Glasgow, kdy v tom juniorském závodě, v hodně těžkém závodě, který vyhrál teda Axel Lawrence, před již dneska zmiňovaným Antonem Morgádem, tak on si dal pro bronzovou medaili, takže to ukazuje, že Martin Cvrček má velkou budoucnost a po odchodu Petra Sagana v vlastně letošní sezóně nebo loňské sezóně, tak Slovensko možná má za příští do budoucna další velký talent. Určitě Martin Cvrček, Martin Cvrček Quickstep moc dobře ví, proč ho má, protože kdyby na to neměl, tak nejezdí, nejezdí v další sezóně a Matias Cvrček právě dostal tu důvěru i na další sezónu a v týmu bude jezdit na programu, by měl mít i jako větší závody, uvidíme, jestli dostane třeba šanci jet i na sebe. Když jsme u těch slovenských talentů, zmíníme ještě jméno mladého 18-letého talenta, kterého přivedl tým ATT, to je Matias Schwarzbacher, také hodně závodník, od kterého se dá čekat do budoucna velké věci, především vítěz největšího slovenského závodu Mezinárodné dní cyklistiky v Dubnici nad Váhom, takže i Matias Schwarzbacher je určitě zajímavé jméno do budoucna, které sledovat a my můžeme být rádi, že ho uvidíme i na českých silnicích v dresu týmu ATT. A pojďme k uh, Čechům, uh, kterých jako k naší radosti taky není úplně málo. Můžeme vyzvěhnout především asi jméno Krištofa Krále, což by měla být sprinterská naděje, ale je to 17-letý závodník, který už teďka závodí za, uh, za tým Auto Eder, což je nebo od příští sezóny jménem Grenke Auto Eder, což je taková akademie týmu Bora Hansgrohe, takže uh, je super, že máme uh, závodníka v, vlastně v akademii Tour týmu. A vlastně to závodní, jak jsem říkal, sprinter, ale možná sebe profilovat i do klasikáře a jsme zdraví, kam sebe posouvat, nicméně v 17 letech opět hodně, hodně brzo předvídat. Pak můžeme zmínit dvojici Milan Kadlec a Adam Seman, kteří vlastně zahájí svoji druhou sezónu v development týmu DSM, takže třeba bychom se mohli dočkat i v této sezóně, v této sezóně nějakých účastí na závodech, na závodech vlastně třeba v té pro kategorii, takže i na tyhle ty dva Čechy se můžeme těšit, protože Líheň víme, že DSM umí produkovat a pracovat s mladíky, takže i oběma těmto Čechům si myslím, že ten pobyt v týmu DSM může prospět a může je posunout zase o úroveň dál. Pak je to třeba Pavel Šumpík, teďka součást Akademie Romana Krojcigra, nebo třeba Pavel Novák, už nebudeme zmiňovat asi Petra Kelamena s Pavlem Bittnerem, protože ty jsme zmiňovali i v tom videu o těch jestí co se vyplatí sledovat, takže ty už budeme jako součást etablovaného toho World Tour Pelotonu, ale myslím, že jsme, jestli jsme na někoho nezapomněli, ale Myslím, že jsme se všechny zmínili z těch závodníků, které jsme chtěli. Honzo, jestli ještě nevíš o někom, koho jsem přeskočil. Ještě můžeme, ještě můžeme zmínit Martina Bartu, který také jezdil v týmu Auto Eder, pro letošní sezonu přestoupil do týmu Loto Kernhaus, což je vlastně také tým, který se zabývá výchovou, výchou těch talentů a společně s ním tam třeba, tam bude třeba Romet Power, což je zase nadějný estonský cyklista, takže i, i vlastně pro Martina Bartu atraktivní adresa, takže my můžeme být rádi, že těch českých talentů je, máme docela dost a určitě jsme nezmínili všechny, vybrali jsme jich vlastně jenom pár a můžeme se těšit i na ně, na silnicích, zatím teda na těch mladých, ale do dalších let doufejme, že jich co nejvíc uvidíme i na podích, na těch velkých závodech. Takže to bylo 10 talentů plus čeští a slovenečtí zástupci z řad talentů. Který do pár let pravděpodobně velkou část z nich budeme výdat. Uvidíme, jestli nám ty predikce povedou, že budeme výdat jako na těch nejvyšších příčkách, ale myslím, že u těch některých ten talent je neodiskutovatelný, takže bude nejdříve pár let a možná budou závodit s těmi nejlepšími typů, tady Pogačer a Vingigor na, na Grand Tour. To si jdeme čas, ale někdo zkrátka tu novou generaci nebo tu úřadující dominantní generace ještě musí nahradit a doufám, že to budou ty závodníci a trochu nám taky zdramatizují některé ty závody a dominanci těch aktuálně dominujících, dominujících závodníků. Takže je na co se těšit a které videa nás čekají do příště, tak pokud se nepatu, tak už nás čekají z těch předsezónních videí jenom bot prediction, takže odvážné predikce předsezónou a pak už představení Tour de under. takže první World Tour závod roku, na který se určitě hodně těšíme. Takže to je náš plán do dalších dní. Určitě se můžete těšit na další skvělý obsah, který pro vás připravíme. Teda doufáme, že je skvělý. Ale takhle to bylo 10 talentů plus Češi a Slováci talentovaní, které se vyplatí do dalších let sledovat v budne... takové naděje v budoucnosti a my se na vás budeme těšit zase příště. Takže naviděnou, naslyšenou, naschledanou. Naschledanou.